Jedna česká firma vyráběla tanky, ale zároveň i brusle na hokej. Píše se rok 1854 a Čeněk Daněk zakládá firmu Daněk a společníci. Později vzniká první českomoravská továrna na stroje v Praze a Emil Kolben buduje vlastní elektrotechnický podnik. V roce 1927 se tyto firmy spojují a vzniká Českomoravská Kolben Daněk. ČKD vyrábí všechno. Lokomotivy, elektrárny, tramvaje i těžké stroje. Je to jeden z pilířů československého průmyslu první republiky. Ve 30. letech vznikají i hokejové brusle, třeba značka Praga Hockey. Stejný průmysl, stejná ocel, úplně jiný svět. Ve stejné době vzniká tank LT verze 38, který patří k nejlepším lehkým tankům své doby. Po roce 1939 ho Němci přebírají a používají ve své výzbroji jako Panzer 38T. Osud firmy se ale láme s dějinami. Emil Kolben je kvůli svému původu odstaven a později umírá v Terezíně. Po válce přichází znárodnění. ČKD zaměstnává desítky tisíc lidí, jeho tramvaje jezdí po celém světě a firma se podílí i na dodávkách technologií pro pražské metro. Po roce 1989 přichází pád. Firma se rozděluje, privatizuje a postupně mizí. Výroba se přesouvá pod zahraniční vlastníky, například Siemens. Stroje odjíždějí, areály se rozprodávají. S nimi odchází i unikátní technické know-how. Z kdysi jednoho z největších výrobců tramvají na světě zůstávají jen fragmenty.